Mám tu pokračování k videu, že pan Babiš je blázen. A můžu vám říct, lidi, koupil jsem si u Vietnamce rohlíky a smrdí normálně voňavkou. A když jsem jasně, tak mě tady začalo v břiše to nějak divně pálit. Tak nevím, tyjo. Ale na hygieně by mi řekli zase, že to měli dovolený. Takže já už na hygienu jako nic udávat chodit nebudu, protože na co je hygiena, která mi jenom vždycky řekne, že to zkažený, co, jo, mě tam hygienička řekla, tak to vyhodí, že to z naděje, co jsem tam přines, tak mi řekla, jak to vyhodím do popelnice, jo, a pak mi pan Matějka řekl, že to do žádný popelnice nepatřilo, jo, tak jako, takhle asi. A tak teďka k tomu videu, proto tam už nepůjdu, jako, je to zbytečný prostě. Protože já bych tam odnes rohlík, ona by mi řekla, ona by k němu čuchla, řekla, no, to smrdí voňavkou, vyhoďte to do popelnice. A pak by přišel výrobce nebo prodejce rohlíků s tím, jakože rohlík je v pořádku, co si vymýšlím. Takže video pokračování, že pan Babiš je blázen. A pak si říkám, to je zaměřený na děti a na společnost a na lidi, tohle video. Pak si říkám, není mu náhodou pan Babiš takový ten typ podnikatele, který se snaží jako vytvořit společnost, která se takhle nechrání, jo? Že by ty bohatší podnikatelé, že by měli ty svý kuchaře a měli by ty svoje políčka a měli by ty svoje prostě ty svoje vojáčky, tím myslím bezpečnostní firmy, jo? A že on se snaží, jestli on se nesnaží náhodou takhle jako tu společnost jako vychovat v tom duchu, aby to takhle ty podnikatelé neměli, aby se nebránili, jo, aby se nebránili a aby on mohl těma svejma vojáčkama, těma svejma agentama tady toho trošku otrávit a tady tomu před tímhle jednáním dát nějaký prášeček a tamhle tomu před jednáním dát nějaký prášeček, aby mu to šlo to podnikání jako lehce. Jo. Možná, že proto je ve vládě, možná, že proto nám ukazuje, jako, možná, že proto nám jako ukazuje všem, jak se žije jako že takovýhle multimiliardář, jako že se vůbec nemusí chránit, jo, a přitom má okolo sebe obrovskou armádu agentů a prostě takovýhle lidí, jo. Tak si říkám, jestli pan Babiš není náhodou takovýhle typ podnikatele, který vlastně nám sem nakráčel jako vysvětlovat, že takovýhle styl uvažování, jako aby jsme se bránili prostě, aby jsme se bránili vůči feťákům a aby jsme se bránili vůči zločincům, a že si nás přišel jako vychovat, aby prostě ten jeho synátor pak tady mohl pokračovat v tom jeho vydělávání. Tak jestli si říkám, jestli to není právě ten princip těch oligarchů, jo? Jestli to není princip těch oligarchů, těch Ukrajinců, Rusáků, tý svoloče, jestli to není takový ten mafián, jako, který takhle jako nám nakráčel do vlády a tam jako teď si nás snaží jako všechny prostě celou společnost udělat jako nic není nebezpečný, všechno je v pořádku. Teď v médiích říkají, že Česká republika je nejbezpečnější na světě, lidi. Nejbezpečnější na světě, chápete to? Tady není potřeba vůbec se před někým bránit, jo. Přitom tady jedou drogy tvrdý, úplně brutálním způsobem. Farmaka, prostě hrozný věci, jo. Tady dochází ke zneužívání tyho bezdomovců, tady dochází ke zneužívání lidí, tady se po nocích lidi unášejí z postelí, tyjo. Dělají se na nich experimenty, pak se do těch postelí vracejí, ale ono se nic neděje, jo, teď ono se nic, všechno je v pořádku, pak přijde takový člověk doktorovi vystrašený, že se mu něco v noci stalo, nebo že na sobě něco našel a doktor, to se vám něco zdálo, vemte si prášeček, jo, takže najednou vám vymění doktorku, najednou nemáte svoji doktorku, najednou máte ukrajinskou doktorku nebo ruskou doktorku, jo, tak si pak člověk říká, jestli pan Babiš není náhodou takovýhle typ podnikatele, který jako tady přišel budovat takovej ten pocit jako jistoty a bezpečí, aby mohl v klídku všechny sjíždět a vydělávat a vydělávat a vydělávat, jo. A možná, že lidi jako já, který pak takhle začnou upozorňovat na to, že vy, když přijdete k doktorovi, jo, k vodnímu lékaři, tak ten doktor by před váma si měl vytřít hubu a takhle udělat a říct, podívejte, jsem negativní na drogy, vole. Jo?
A vy byste měli nastavit hubu, doktor by vám měl vytřít hubu, nebo byste si před ním měli vytřít hubu, takhle ukázat a říct, podívejte se, doktorko, jsem negativní. Jo? A v případě, že byste si to tam takhle udělali a takhle koukli a byli byste pozitivní a čuměli byste na to jako blbý, tak by tam měla čumět na vás doktorka, pozorovat vás, že na to čumíte, že jste pozitiv, protože byste čuměli, že jste pozitiv. Tam by byla kamera, která by vás snímala a vy byste řekli, já jsem drogu žádnou neužil. Tohle je nějaký, to mě musel někdo prostě způsobit. Jo? Ale tohle se tady neděje, lidi. Tohle se tady vůbec neděje. Takže tady můžeme mít pod vlivem drog spoustu a spoustu lidí, spoustu a spoustu lidí, jenom z důvodu toho, že se potřebuje něco jako zařídit. A tohle je přesně ten styl už uvažování, který už by v Česku měl být hodně diskutovaný, a to zejména pirátama. A měla by být udělaná přítrž celý týhletý generaci, co je pan Bláha, pan Babiš prostě a Grebeníček a všechny tyhle ty lůzry prostě, co jsou jakoby naudělaný jako gauneři a gangstři, tak už by měli piráti pomalinku začít vlastně vyzkoumávat metody, jak se zbavit takovýchhle zmrdů a sráčů, který prostě takhle podnikají. Takže to bude si myslím pro Ukrajince největším trestem, až Piráti tady nazavedou některé pravidla, protože Ukrajinci jsou, a to jsem tam říkal, teda to jsem psal na Facebook, že Ukrajinci jsou vychovaní jako lidi, kteří žijou v mafiánském světě. Ukrajinec, když přijde do nemocnice, tak tam přináší sebou igelitku prostě zdravotnických potřeb a igelitku dolarů. Jo? To je prostě přístup mafiánském světě. Takhle se prostě chodí do nemocnice v mafiánském světě. A Ukrajinci si vůbec neuvědomují, že pro nás je to tak evidentní, že pro nás je to tak strašně evidentní, že to je prostě, že oni jsou vychovaní prostě jako lidi, kteří slouží prostě nejvyššímu mafiánovi, který za ně pak všechno zařizuje, že pro nás je tohle, pro nás, jako pro nás občany České republiky je tohle obrovsky ponižující, když s náma někdo takhle pak jedná. Takže já doufám, že Pirátská strana nápravu zjedná.